tam je Sněžka. Tam jsme byli včera. A dneska... Dneska budeme tam k pramenům Labe. Tady máme pomník a tady máme děti. Tam nahoře, to bude spíš asi díra na periskop, aby se mohli koukat, kdo odkud jde. Se bojím, že to bude nějaký bezdřech, jako... Fuj. Teď jsou nějaký... Dávej pozor na sklo. My jsme první zkušení, takže to můžeme dělat. Jdeme zpátky. Tady si takhle svítím štěstí. Já jdu nahoru ještě natočit. Jo, jsi tam? Já vás mluvím do komína, tak vlastně nebude na periskop, to bych tam byl fakt komín, nebo já nevím. A pramen, jde taky vidět. Hele. Na týsku. Je tam, jak končí ta cesta a je tam takové něco takového kamenného, nebo nevím, jestli tam vidíš na kopečku, tak to bude ten pramen, tam jdeme. To je náš cíl dnešní cesty. Dobré, že? Jo. Jdeme za sluníčkem, že? Jo. A jsme zkouškou mých nových bot. Suchý pramen v Labe. Už bude plný. Tak jdeme za sluníčkem. Hop. A tam je sluníčko. Kubo, doneseš mi i tu pláštěnu?